Abych už nepřerušoval tohleto video, tak bych tě chtěl poprosit o like, odběr tohoto kanálu a mimo jiné je tady funkce členství. Jestli se rozhodneš pořídit si členství tohoto kanálu, dostaneš tak několik výhod, 2 videa měsíčně, speciálně jenom pro členy, 10 shortů měsíčně pro členy navíc. Určitě to stojí za zvážení, jestli se rozhodneš takhle tímto způsobem podpořit můj kanál, budu ti moc vděčný. Užijte si videjko. Bum. Hej, oni zrušili garáž nemocnice? To je divný. Kamo, tady není prostě, tady prostě není garáž, tomu NPCčku. Já jsem to dlouho nehrál, no, tak je možný. Aha, a jo. Nevím, co to je. Tak co to je? Ježiši, kamo, já jsem to nehrál tak dlouho, že už jsem to zapomněl hrát, vole. Čím se nastupuje? Proč mi nejde nastoupit? Nejde nastoupit do toho auta, k***a. Nic, já to je. Zdravíčko. Co je? Čím se startuje auto, jakoby? Co je, chat? Halo? No? No kamo, jak se startuje auto? Ty p***o, ty se nevím. No, vkládá klíče do zapalování, ale jako nejedu. No tak nevím, otoč. No jak, vole? Nevím. Kamo, můžete mi to někdo prosím říct? Máš benzín. Teď jsem si ho půjčil. A jo? Nemám benzín. To ty vole, to zas bude průšvih. Ježiši čet, vole, tohle bude, vole. Já to zrušil. Dámo, hoši, tak a dost, vole, už začíná mít nervy a to jsem se teprve, vole, přiletěl do města. Mně nejde ani nastoupit do toho. Kamo, co je s tím RPčkem? Musíš počkat na 100%. A teď to půjde, jo? Už jedu, Boťo, brácha teda. Je to furt náš house tady? Ty vole, on už tam není náš house. Já to volám bráchovi. Ty vole, brácha, zdar! Slyšíš mě? Slyším. Dobrý. Už jedu. Kde seš? A se kvůli vystěhovali. Vystěhovali nás? Jo. Ty vole, co teď? Kde se sejdem? Jdu na benzínku. No dobrý, přijet, ale na jakou? Tady jich je hodně. No nad benzínem. A už mě ne... Promiň. Postalu 431, jo? Jo, čus. Zajímá mě hrou GTAčko, vole, nebudu zastavovat na červenou. Takhle nemůžu vlastně řídit hrou RPčko, ty vole. Ty krávo, brácha! Nazdar! Ty vole! Hochu, co se stalo? Jakže nás vystěhovali? Nevím, tak to ti zkusit. No, nemůžu. To nemůžeš. Já jsem zapomněl, kde bydlíme. Jsi k***, pojď se mnou. Ale počkej, jedem mým. Ne, pust mě. Jedem tvým, pojď. Ty jsi mi odřel mýho Hulka. Au! To co blázníš? Bracha, jsi v pohodě. Co mu nešlo? Co mu nešlo, Batmanovi? Co mu nešlo? No? Je ti to nebo ne? Já jsem normálně doma, vole. By to šlo demknout? No. Jakže nemám klíč? Co to je, kámo, to je úplně nový všechno. Ti vole, větší krávu jsem si koupit nemohl snad ani. A jak to mám zaparkovat? Jakže nemám klíče? Já to musím chcípnout, co? Já jim mám jakoby v zapalování teďko, no, v tuhle chvíli. A jo. Tak to je hustý. To je hustý. Už jede ten blázen. No nazdar, ty hlavo, jsi ještě vole nekoupil pořádný boty ani, uděláme rovnou nějaký kšefty. Já už si ale nevím, vybavuju vole ty moresy takový naši obchodnický, chápeš ne? Tak jo, tak to vyparkuj brácha. Vem auto a to vytáhnu na garáži. Tak jedem, brácha jak za starých. Ty vole normálně nevěřím, že bych to někdy řekl, ale docela jsi mi chyběl. Kebab. Ej, a je tato brána vole. Vyparkuj tomu bráchovi ten trak. Vydržet. Samir, šéfe, promiňte, že jsem byl zlej na vás. Já mám občas takový a ty... Hele, někdo jede, nějaký blázen tamhle. Ty vole! Ty vole! Co byli naši nebo ne? Ty popelnice? Jo. Ne, ty byli tady sousedů. Trak? No, pracuju na tom, vole, musíš počkat. Dovážej. No a?
Jo, tak tohle bude. No tak to dobrý, no. Tak díky šéfe, že jste nám to sem přitáhl. No to nemusím psát ani, to se rozkřikne jako vždycky. Musíme vozit v tom lidi zase vzadu. Bože. No jo, ty vole. Tady cítím ještě Marušku vzadu, jak jsem to tu balíval vždycky. Ale musíš odevřít i tohle. Zdravíčko. Zpravíte mi prosím vás. Nějaký jedlo a vodu. No jasně, není problém. Dáte si kebab? Může být. Dobře, dobře, já jdu room, donere. A výhernilo si k tomu? Ne, to je pohodě. A chcete v tortile? Já vám udělám v tortile. Tak to v žemli. Žemli, bude. Co chceš? Keba. Jsi do fronty. Co? Tak, dobrou chuť. Děkujeme, ještě vodu poprosím. Já ještě vodu. Hotovost bereme, jo? Hotovost, potřebujeme. Braško, máš vodu? Tak dej tady slečně vodu. Jak vy jste první slečna se třema očima, co jsem kdy viděl? No, vidíte to. Pane, co vy? No, chtěl bych kebab takové. Kebab taky? A máte hotovost? Hotovost máme. Na rýmu nebo na astma. Dneska ne, dneska ne. Ale bude, bude do příště. Ale vím, jak už ví na astma na rýmu. Ale jakoby takhle, ten jeden výherní je za 1500, jo? Tak dobrou chuť, pane, poprosím vás, $800. Stírám ty proherní totiž. Dobrý den. Co tady máte? Kebaby, nejlepší ve městě, dost možná jediný ve městě, to si nejsem jistý. A ještě něco? Tady zaplatit, jo? No, ještě chipsy vám můžu nabídnout. Pití, to je vedle u bráchy. A kolik stojí kebabek, jeden? Kebabek jeden za 800, ale bašta jako dobrá. Bašta? Bašta, no, jakože mňam, jako dobrý. Tak to jsem rád. Dáte si teda jeden? No dobře. Hotovost vás poprosím máte? To si teda saml sám, ne hele, nemám u sebe žádnou hotovost, mám $400. To stačí. To je dobře, no. Tak počkej, tak já si tamhle skočím do auta jenom jo. Já vám ho zatím udělám. A jeden biznis už zase. To mi chybělo, čo je to docela i upřímně. Botman je super, to je v obchodníke jakože. Ty vole, stydne mu to tu, no. Tak, mám 800. Tak, tady to máte. Dobrou chuť. Co vy na to? Je pálivej nebo? A dávám základ jenom bylinky, víte? Ty vole. Ale jestli chcete udělám vám i pálivej. A možná mi tam nějaká chili trošičku to kápla. No, si myslím teda. To je nějaký pálivý, ale dobrý to je. Tak to se rád, já jsem tak jako... Já teda zaplatím. Dobře, $800 vás poprosím. A kdybyste chtěl pak do budoucna třeba nějaký lajky nebo tak, tak taky můžete. Ty vole, vrácha, dobrý, veď? Dobrý den, pánové. Dobrý den. Chtěl bych něco k jídlu. Máme kebab, prvotřídní. Dám si. Dobře. Jedna porce pro borce a jdu udělat ho na druhé. To je prvotřídní.